Dnes je mým hostem v pořadu Jak vám dupou králíci paní Inka Čapková, dramaturgině 4. ezoterického festivalu v Písku. Paní Čapková, dobrý den. Dobrý den. A mám pro vás první otázku, jak vám dupou králíci? Děkuji, mám se dobře, jsem v plných přípravách ezoterického festivalu, takže hlavně pracovně. Letos se bude konat vlastně už 4. ročník ezoterického festivalu. Od koho a proč vlastně vznikl nápad pořádat ho a proč zrovna v Písku? Já jsem vlastně byla na mateřské dovolené a po mateřské dovolené jsem se vracela do Centra kultury, nové organizace, a velice mě zajímala ezoterika. Tak jsem si říkala, jak to udělat, aby i pro veřejnost, když už jsem teda nastoupila do této organizace, jsem to mohla předat veřejnosti. A říkala jsem si tak nějaké přednášky, semináře, pár kontaktů jsem měla z minula, ale nakonec jakoby na festival nápad mě navedla paní Hanka Žíhová, která bude taky na festivalu a je každým rokem, která přišla s tím, že bychom mohli udělat nějaký malý festiválek. Takže jsem se zeptala hlavní dramaturgyně Ivety Hodoušové a ona říkala, ale jo, to by bylo pěkné, ale žádný malý, nic takovýho, prostě pořádný, jako je v Praze a v Plzni. Takže tím to tako začalo. A vy jste tedy říkala, že sama se o ezoteriku zajímáte. Co nejvíce je vám v téhleté oblasti nejbližší? No, tak já jsem ve znamení Střelce, takže to je těžká otázka, protože Střelci jsou takoví, kteří mají rádi všechno a musí se do všeho šťournout. Takže mám základy astrologie, tarotu, SRTčka, čeho možného. A ještě než se dostaneme ke konkrétnímu programu, tak podle čeho ho třeba sestavujete? Jak oslovujete ty účinkující a tak podobně? No, takže já si sama scháním kontakty většinou přes internet, nebo tak, když mi někdo poradí, kdo už byl na nějakém jiném ezoterickém festivalu nebo semináři, a pak je oslavím jedním prostě dopisem a uvidím potom, co oni s čím přijdou. Ale pak už upravujeme třeba ty témata, aby se moc neopakovaly. Takže pak už se s nima domlouvám, oni většinou ty přednášící toho mají víc taky, takže nemusíme se spokojovat jenom s jedním tématem. Ezoterický festival začne v Písku vlastně tento týden v pátek 27. a bude končit v neděli 29. ledna. My budeme i na Rádiu Orlík už od zítřka soutěžit o volné vstupenky, takže se mohou naši posluchači zapojit. A na co je tedy můžeme konkrétně pozvat? Jaký bude ten program? Já bych to trošičku upřesnila. Začíná se už ve čtvrtek, kdy je v koncertní síni Trojice koncert skupiny Rajská zahrada. Jsou to zpěvy posvátných písní, tibetské, indické mantry, indiánské léčebné písně. Takže tam bych asi pozvala jako první. V pátek 27. je Cesta do Indie film od Igora Chauna. To bude promítaný v kině Portage. Bohužel pan Chaun v pátek mi sdělil, že nemůže přijet na besedu. Pokud ano, tak by to byl pouze jako překvapení, protože má hodně natáčení teďkon. A v sobotu a v neděli 28. a 29. ledna potom už je hlavní program. To už jsou ty přednášky, vystoupení, hudební, taneční a dílny, takže tam už potom je ten hlavní program. Takže na festivalu se budou moci lidé klasicky jako v předchozích ročnících třeba nechat vyložit karty, sestavit si osobní horoskop a tak podobně? Určitě, bude tady toho docela hodně. Výklad z ruky, výklad runovými kartami, numerologie, astrologie. Myslím si, že opravdu od každého něco. A vstupenky na ezoterický festival jsou stále ještě v předprodeji? Jsou stále ještě předprodeji, budou až do pátku do 4 hodin do odpoledne a potom v sobotu už budou za tu dražší cenu. A na závěr mám ještě jednu otázku. Já vím, že se na ezoterický festival chystá jeden významný duchovní mistr. Můžete nám říci, kdo to bude? No, tak já celé jméno jsem se bohužel ještě nenaučila, takže to zkrátím a je to Svámí Kuru. Je to švýcarsko-řecký mnich a mám velikou čest ho tady přivítat. Přijede vlastně v sobotu večer ze Švýcarska, doufám, že stihne první přednášku, která by měla s ním být, ale hlavním bodem potom bude nedělní na Velkém sále. Je to vlastně žák Šrí Svámí Višvanandy, což je, někdo ho považuje za dnešního avatara dnešní doby a opravdu jeho přítomnost je léčiva. Takže vlastně předáním jeho energie svému žáku s vámi Kuru si myslím, že i ta jeho energie léčivá a myslím, že o to přijít nebylo by dobré. Takže o tom se mohou přijít návštěvníci i naši posluchači přesvědčit sami na vlastní kůži a díky soutěži o volné vstupenky se tam vlastně můžou vypravit úplně zadarmo. Paní Čapková, vám tady moc děkuji za hezký rozhovor a přeji, aby se festival vydařil. Děkuji moc krát a pokud navštívíte ezoterický festival, tak přeji krásný a léčebný zážitek. Tak to byla paní Inka Čapková, dramaturgině 4. ezoterického festivalu v Písku.